Zdravím. Hlásím se z kokpitu svého Thunderbolta v německých službách. A už tu máme enemáka. No. Tak nic, tak pod něj. On taky se nabrou rychlost a doženu ho ještě. Dal jsem si tam trasovací munici, neboť to byla neskutečná řezačka. Ale má to tu nevýhodu, že já přesně nevidím, kam to lítá. To prostě mám čáry a čmou díky z těch trasovaček a nedokážu korigovat přesně palbu. Takže asi se vrátím zase ke své univerzální munici. Krále je mnohem lepší. No, teď prostě vůbec nevím, jestli to lítá jako před něj nebo za něj. Před něj, ne, za něj to lítalo. Teď dostal kritik do ocasu. Ovládání ocasních ploch, ale já nevím kterých, jestli to byla výškovka nebo směrovka. Zase dostal hitík. A je, už je to pomahač na G2. Thunderbolt byl vždycky výborný stroj. A teď jsem ho dlouho neletal. Tak pojď, schválně musím dobře předsadit. Musím správně předsadit. Už jsem blízko, teď už to bude. Sekat, jen se trefit. Jo, jsem se trefil a je na hadry. Opravdu síla těch 8,5 palcových kulometů, to je něco neuvěřitelného. No a jedná se o správný spojenecký tým. Všichni jsou nízko. Ale tak to mám rád. Vybral jsem si tam tu P61. Takhle si na ní pěkně nalétnu. Teď uvidím, co bude dělat, jestli to bude nějaký obrat. Ano, dělá obrat. A střílí. Hele, tak teď se mě nebude ale všímat, když střílí. To je výborný. Ještě mám krásné jakoby předsazení. No. Jak střílel on, tak jsem mohl palit přesně do těch trasovaček. Protože vím, že to je jeho vektor a že tam tudy poletí. Takže to byla pomůcka. No, ale i když dostal jenom trochu, tak mu to evidentně úplně stačilo. A je zase na hadry. Tak, tam se mi ještě snaží ulednout B25 Mitchell. Ale jako, to není problém, toho doběhnu. Proč jsem začal létat teď toho Thunderbolta? Létal jsem ho dříve poměrně rád, protože vždycky to byly 2 sestřely, 3 sestřely, někdy i 5 sestřelů za jednu bitvu. Zvláště v těch německých barvách. Protože spojenci zkrátka neumí lítat a dodnes se to nenaučili. Málo kdy drží vejšku a bojujou dobře. No ale na fóru teď byl dotaz u P47 Thunderbolta. Zdali je verze M, tady ten prémiový, úplně super, super stroj. Zdali je dobrý. Co on dělá? Co dostal do vrtáku? No nic, no, tak mu ještě naložíme, ať mám aspoň assist. Jestli ho teda do toho vrtáku někdo dostal. Zničeno, zničen. Tak toho do toho vrtáku asi nikdo nedostal, dostal se do něj i vědětně sám. Protože za ten můj hitík bych dostal jenom asistenci. Když nevím, no, tak jako šmrdal se tam kvůli něj někdo, tak asi možná někdo trefil, těžko říct. A takže se ptali, zdali je ta verze M dobrá. Verze M je úplně výborná, stoupá jako ďábel, má neuvěřitelně silný motor, ale to ve vlastnosti toho stroje je to prostě hele, tajfun. No nic, tak jelikož se vracím stejně k letišti, mám stroj poškozen, tak to prostě vorošťuju, co tu jde a budu se snažit uletnout tajfunovi, který je zase sakramensky rychlý. Já jsem neměl výšku, já jsem se tady šmrdlal a zatáčel u země, tak uvidíme. Jestli se vyškrábnu na nějakou maximálku. Každopádně Typhoon mě ještě dohání docela rychle, uvidíme, zdali mu dojde dech. Splnění úkolu 67 000, hezky ovšem, hezky ovšem. Verze M je úplně výborná. Stoupá opravdu jako ďábel, jak jsem již zmiňoval, a ještě k tomu neuvěřitelně dobře točí. Má strašně dobrý klapky, že když vytáhne klapky na poloubojové nebo na polohopřistávací, tak prostě ze něj stane neuvěřitelný kroutič. Takže obavy toho tazatele jsou naprosto mimo, ten stroj je úplně výborný.
Jeho vlastnosti mu byly prý trochu změněny, alespoň tam bylo nějaké video jako důkaz, že už to nekroutí jak čamrda, jo, že už to nechová jako P43. Ale už to trošku dostalo nějakou svou hmotnost, že jakož váží mnoho tun, ten stroj je obrovský, je hrozně těžký. Ale vlastně jde na čelo, to je blázen. A taky hnedka dostal řádně na zadek. Já jsem se tady jako šel schovat k letišti, že to vemu takhle k tomu hlavnímu a doufal jsem jako, že to tajfuna vyřeší naše flaky, ale bohužel se tak nestalo. A odnesl ten náš na Gustavovi. Bohužel s ním šel na čelo, no. Kámo, ty jsi měl počkat, případně se hodit do briefingové místnosti a počkat si až přiletí. No ale tak i tak se mu omluvím, že prostě měl smůlu. Ale tamhle typek už na něj útočí. A tak to já ho tam půjdu podpořit, přece jenom nechci, aby zemřel taky. Tajfun je mrcha. To bude ten čtyřkanonový určitě a jako, jestli se mu do BF-ku dostane přednost, tak skončil. Ale už jsou tam dva, tak to snad půjde jako dobře. Tajfun je nějaký nemocnej. No jo, už je po něm. Tak si zase začnu chladit motor. Zbyl nám jeden... Krab, ještě dva. Jo, tadyhle dole je. Ještě dva enemáci. Typ na Corsairovi má výšku, což není dobrý. Corsair je docela dost dobrý letadlo. Rychlý. Krásný tubum zoomer, perfektní. A dosti obratný. Tady z těch německých strojů vymanévruje prakticky všechno. No a jak je vidět, tak Thunderbolt mě opět nesklamal. A co víc, je to bráno jako záchytný stíhač. Tedy má... Objeví se vlastně ve vzduchu. Teďko mě to hodilo do 1000 metrů. A rychlost 450 km IAS, takže jako velmi, velmi dobré. Sice stoupá dobře, nějakých 17-18 metrů za sekundu. Stabilně. Což je slušné. Možná by to šlo stoupat i lépe, jo, ale v těch nižších výškách ten motor ještě nemá ty správné grády. Jak jsem si všiml, když potlačím, tak se mi přeruší přívod paliva do motoru a výkon trošku poklesne. Zajímavé, v Respeedfire to například bylo úplně sebráno a ať tam kravím, jak tam kravím, prostě záporná Gčka, výkruty a různé zvraty, tak prostě tam ten motor nezakulísá. Tady jsem si všiml, že ten motor zakulísal, to je teda potěšující. Akorát nejde ovládat žádné turbo. Ani kompresor, tak nevím, no, nevím. Jak to je udělané, ale... Jo, aha, to je nějaký začátečník, tady nic. 13 střelů. Tak to asi nebude nic těžkého. To Joker se sundat. Tak a vzhůru. Ještě tam někde žije jeden. Aha, on je na Mitchellce. No, tak to bude mít těžké, protože tamhle je Fukewulf. A tamhle BF-ko. Ty jsou kousek od něj všichni, takže se na ně krásně sklesnou. A velmi brzy ho rozsekají. Tak uvidíme. Třeba si... Ale pravděpodobně se asi kráně už nedostanu. Jak bylo vidět, stále platí, že Thunderbolt je velmi dobrý stroj a ještě s tím objevením se ve vzduchu na počátku bitvy to má obrovskou výhodu. To opravdu těch 1000 metrů to udělá hodně. A on i tak je stoupavý dobře a když se dostane do vyšší letové hladiny, tak tam teprve ukáže, co je to za ďábla. Tam má opravdu výborné letové vlastnosti. Tak, Pokéfu udělá další nálet. Nevím, jestli ho trefil, ono z té dálky to není vidět vůbec. Ale nedělá to vůbec zlé, jako drží si od něj odstup. Nedrží se mu za autosem na 6. hodině, takže to není žádný amatér, ten Balsamos. Dělá nálety pěkně, tak to má být. Ještě se tam šmrdlá kolem něj. Ne, dobré, už se odpoutal. BF-ku ho bere čelně.
No, dobré, zdá se, že to nejsou žádní blbci oba dva. Že to umějí. A Mitchell už nějak padá, padá. Ano, je po něm, Balzamus ho dokončil. Krása. 4, 5 se střelů. 5, 6, 7. Dva tam někde havarovali. 9. A no, ty tam havaroval asi 5. No. Spojencům to zkrátka nějak nejde, to letání. Ti jsou tak jako kontinuálně špatní a drží si vyrovnané výkony. Opravdu jen párkrát se stane, že tam jsou dobří hráči. A krom, tak už neukážu, jak je ten stroj obratný, ale jako rychlost výkrytu je dobrá. Líbí se mi to. A i tomu Typhoonovi jsem celku dost dlouho ulétával. Typhoona jsem také létal hodně a vím, co to je za bisty, strašně rychlou. I u země je dost rychlý, tak... Jako dobré, dobré. Naštěstí jsem se s ním nemusel pouštět do křížků. A kolegové mě pokryli, co se taky u jiných národů moc nestává, aby mě někdo pokryl. Proto lítám i za ty Němce. Tam ty týmy bývávají takový lepší. Neváhal jsem a skočil jsem i hned do další bitvy. Je to zase porůří proti spojencům, takže jsem se začal furt stoupat. Otočil jsem se tak nějak prakticky směrem čelně k nepřátelům. Jelikož mám opravdu ohromnou výhodu toho startu ve vzduchu, tak se ničeho nebojím a můžu si to vzít rovnou k ním. Spojenci, jak vidět, nestihli vůbec nastoupat, i když někteří jevili snahu. Tadyhle Destroyer má taky start ze vzduchu, jakožto bombardér, takže má ještě vyšší spawn. Ale ten nemá rychlost, nemá. Tak a něco jsem mu zaměřil, poopravil střelbu. Tak ho to rozřezalo nádry. Prostě je to řezačka neuvěřitelná. Tamhle těm se budu snažit vyhnout. King Cobra, co dělá? Tahá to nahoru. Tak to ne, kámo. Tomu se tady nevěsím. Vím, co je Cobra za strašlivou bestii. Ten by mě i nedostal. A, nedostatek paliva. Jo, to je ono, to je ono. To se mi líbí, že to dělá. Spitfire to už nedělají. Všiml jsem si to v testovacím letu, když jsem zkoušel tu munici naštelovat a hodil jsem si tam soustřel na 600 metrů. Jelikož jsem plánoval střelbu na větší vzdálenost a nějaké ty čelní útoky a tak, jelikož tento stroj je na to velmi silný, velmi dobrý. Zvláště tedy, když plní rolu takového jako přepadového stíhače a záchytného stíhače. No a i v boji to tak zůstalo, jak je vidět, tak krásně zase všem ulítávám. A to jsem šel prostě nahulovat a přímo proti ním. A nemám problém se od nich odpoutat, prostě rychlost přes 500, to je pohodička. V této výšce je to hodně přes 600 km normální, na normálním rychloměru. A to oni prostě nestíhají, Spitfire jsou úplně v háji. Ta Cobra, no, ta by mě mohla stíhat, kdybych chtěl, ale on evidentně chce nějakou rychlou akci. Jako v arkádce, takže se vybodnul na to, aby se tady za mnou držel. Dobré, to je nějakých 15-16 metrů za sekundu, tento stoupací úhel a rychlost. Takže se taky trochu poodletím, naberu si výšku a půjdu se podívat na tamhle ty 3, respektive 4, když počítám i toho Corsaira, co byl trochu níž. A podívám se jim na zoubek. Přece jen je to největší riziko. Jestli ti 3 hráči jsou dobří, tak by mohli postřelit celý náš tým. A to nechci dopustit. Ovšem dobří nejsou, koukám, King Cobra to už zalomila k zemi. A ten Spitfire to tam lomí za ním. Přitom tamhle má 2 BFK a mě už teda asi pravděpodobně nevidí, ale jako viděl, že tam zdrhám, že když letěli za mnou celou dobu. Takže to nejsou moc dobří hráči, jako obyčejně. A jdu se tam tady vrátit. A vystřílet to tam. Všechno to, co je u země. No ale Cobra už to odnesl. Lavoška pětka ho rozcákla. Tak, mě se přehrývá motor, takže si stáhnu webko. Teď není důvod ho používat. Nejsem zrovna v boji. Ani nebudu stoupat. Támhle ten Spitfire, tam kolem mě jsou 2. Sice jsou v trochu nevýhodné pozici, ale tak jako snad to umí, ne? Sakra trochu. A já se jdu podívat na tamhle ty 3 cíle. 1, 3, 4, 5, 6 jich ještě žije. 4 vidím. Další nevím, kde jsou.
CRV nám sundal, to je tamhle ten. Tamhle jsou stále dva na jednoho, toho Spitfirea. To by měli dát, i když Spitfire je ve své ideální letové výšce, kolem 5,5 tisíce metrů. A tam na tuto výšku má naladěný motor. CRV ta třetí pozemák, je to Spitfire Mark 5. Velice to obratný stroj. Jen plítvej munici, jen plítvej kamaráde. Bez tak bitvu tím neovlivníš, protože žádné bude jaký vidět nahoře nám to neodečítá. Kanonky to nepočítá do výsledkové listiny. Tak opět jenom 100%, hodí se automat, tím se mi ten motor automaticky vychladí. Toto chladiče otevírá naplno a jakmile motor dostane už nižší nekritickou teplotu, tak po chvilce o toto chladice se přivírá na nějakou nižší hodnotu. Tak a já si tam hlídám toho Corsaira, ten je nejvýš. Šulin, ale... Tak, Line, na tebe se tady zaměřím, co on dělá, kroutí to dolů, bohužel nic, mám velmi vysokou rychlost, ale letadlo poslouchá velmi, velmi pěkně na výškovku, to se mi líbí. Včera jsem lítal s BFkem G6 a ta v rychlosti kolem 700 km hodině zatuhne, ale to takže velmi na tu výškovku. To tento obrat, který nebo toto vybírání klesavého letu, který jsem tady zvládl za 3 vteřiny vybrat, tak s G6 vybírám 15-20 vteřin, tam je ta výškovka úplně mrtvá. Tak. Lopping, taky v celku pěkně udělaný, jako super, bylo to na... Teď zkusím trefit, nevidím na něj sakra, vůbec na něj nevidím, oj, už ten už je blízko, střílí jak ďábel. No ovšem má smůlu, jakmile jsem ho trefil, tak jsem ho tu ryzačkou okamžitě rozřízvej půl. Požár na palubě, letadlo na hadry, to je prostě Thunderbolt. Opět a zase a hlavně stále. Vždycky to byl velmi dobrý stroj a stále to je velmi dobrý stroj. Je to prostě úžasné letadlo, chová se velmi dobře, jak na velmi vysokých rychlostech, tak i na těch velmi nízkých, to se mi vážně líbí. Co tu máme? Spitfire, to je pětka, tak uvidíme, jak se bude dařit tomu našemu. Aha, takže se mu dobře, se smažnulo hned. Takže se přeorientuje tam na toho Firefly. Ten by mohl dělat problémy, dokud má ještě rychlost, tak by se na ně mohl stočit a snažil by se mě kousnout těma 20, co tam má. Ale zdá se, že po mně nejde, takže se zařadím za něj a se smažnul pěkně ten test z 5. hodiny. Spitfire je daleko, super. Se uhýbá, tak ho takhle chce podráždíme. Bohužel jsem blbě předměřil. Za mnou nejde a dokonce ho to BF-ko pěkně kouslo. Výborně, bojové klapky drží i v 550 km rychlosti. Tak uděláme rychlý obrat, jo, krásně rychle jsem se otočil, neuvěřitelný. Ještě ho nechce dáme na assist. Výborně, podařilo se. Vlastně jsem ho nechtěl úplně jako vyžrat. To bych tu dávku poslal delší a mířil bych prostě pořádně. Takhle jsem ho jen líznul. Co on to dělá? To je Pablo, on na mě střílí, ty vole. A to jakože s účelem mě sestřelit. Kámo, vystřel ještě jednou a sundám tě. Tak, co dělá? Já zase nějaký rusák podělaný. No, já si nabudu výšku. No, zase to byl jenom varovný výstřel. Tak co teď? Jo, dobré, odpoutává se. Má kliku, že to je, není žádný idiot. Kdyby pokračoval v útoku, tak by se s ním vůbec nemazal a normálně by ho sestřelil. Kor na těchto nižších rychlostech, že jo, tam neletěl ani 350 km v hodině. Pozemáky, tanky, ale to touhle municí nesundám, takže se na to vybodnu. A poletím na letiště. Dobrý, tamhle tam vidím nějaký kanonky a opravím se. Aha, tam není letiště, tamhle někde je letiště. Proč nevidím pozici letiště? Není vidět ani prd. No dobře,
No a vím, že to BMW na těchto nižších rychlostech prostě je úplně marný, nemanévruje. To bych si ho tady s tím Thunderboltem pěkně dal. A polechtal bych mu trošku drak. Jelikož se nic zvláštního během návratu nestalo, tak jsem to vystříhnul. Doletěl jsem na letiště, opravil jsem se a koukám, že už v ten okamžik se střelili toho posledního. No, kotu kotby, a ten se s ním zrazil, ne? No jo, no. Tak moc se chtěli, až se tam posražili, ale hlavně, že ho sundali. Uvažoval jsem, že bych vzal protipozemní a šel to tam vyřešit trošku po zemi, ale nebylo to potřeba. Takže druhá bitva a Thunderbolt opět nesklamal. Takže žádný problém. Opravdu se mi líbí ten letový projev, je to super. Chová se letom velmi dobře, jak na velmi nízkých rychlostech, tak na velmi vysokých, velmi poslouchá. Palebná síla ultimátní. Moc hezký.